díváš na reklamu půlhodinovou a pak tě na chvilku vyruší film. Ne. Jako zase ty reklamy v televizi jsou jako strašně dlouhý. Kdežto na YouTube to má kolik? Maximálně 20 sekund? No buď tam máš jakoby tu reklamu. Bylo neuvěřitelné. Hele, já když jsem četl knížku o právě The Hulk, je to od toho Tillmana, tak jak oni makali u toho Gramena. Já jsem byl z nějak to, ale máte vedle Huskyho, tamhle jsou 109, 190. Napravo, jo, na 30 hodině. No jo, čekaj. A uhu. Ale to je dole. TAčko 154. Jenomže... Mami, dneska mi zase skurvili letadlo. Přišla údržba serveru. Jenomže ten Hellcat, ten je tak strašným způsobem prostě netáhnutelný nahoru. Já uvažuji o tom, že půjdu dolů na ty pozemáky. To není normální. Jak jsi ho vylítal, Majku? Na pozemácích, vy? Co? Že jo? Ale co? No toho Hellcata, toho kanonovýho. Ne, s Prankem. Ne, jako, já ho nemám úplně jakoby zkoumaného. Já mám jenom jakoby zakoupeného. Tak jak můžeš říkat, že je dobrý do prdel, když víš hovno. Na to říkal Jäger. Nebo Vajzi? Míša. No tak Vajzi to říkal. Říkal Stanley. Něco říkal, že je to dobrý, no. Hele, TA 154, ano, ano, velký oslí čurák. A ještě na PlayStation. A ještě na PlayStation. Stanley říkala, že pije ta japonská KIF 6F, že je dobrá, vor. A je to vor. Vole, já ho nedotáhnu do píči. Helkete ty kokote, ty ho nevidíš, vole. Já začnu psat ten deník, to bylo stavilo Thunderu, ty vole. No, můj milý deníčku. Můj milý deníčku. Od Ady jsme dneska dostali třicítky. Jsme ještě vyzkoušet. To si to jít. Milý deníčku, dnes mě sestřelil konzolista. Naštěstí jsem stihl vyskočit. Když jsem jim to řekl na základně, tak odteď měju hajzli. Dneska jsem střel konzolistů, dostal jsem ban, který jsem mu rozbil ovladač. Nejlepší, jak přijmenovávají ty zaměstnanecké jako ten postavy. Hellcat za mnou, ten to myslí vážně, jako už bude... Noční sociální pracovnice, kurva. A pak ti napíše, že jsi mu vletěl do dávky. Ale já jako vám si zkázal, i dobře jo, ale dole jsou nějaký leto. Jenomže tady jsou nahoře, jo. Tady jsou nahoře, v klán. Dva? 209, tak si je, 154, tak si je vem. Tak se tam kurva sněl trošku poperte, ne, do piči. Na půl Tomíkovi tady dolů, ale tam má fakt jako... No, počkejte. Já tady mám... Ne, nechoďme dolů, počkejte, neblbněte. No Maty, to TAčko jde za tebou, jo, tak si ho teda užij. Když jsi na takový přijící, ten dobrý pustí o tě. Tady jde 109 kramů. Tahá to a tahá. Ten se ti pěkně vyvěšuje. Milý deníčku, dneska to jenom jiskřil. Hej, to byl ty vole. No, jenomže ono to nedělá nic, já bojím. Oh yeah! Já mám v základu náboje, co mám říkat, vole. Milý deníčku. Po půlhodinovém psím souboji jsem se konečně dostal do palebné pozice a zničil jsem mu podvozkovou nohu. Jdem s los kontrole. Jo, dostal jsem los kontrolos. Bacha kmoňo. No to se počítá. No ne, jako já jsem... Mate, bacha, ze zhora, 109, jde po tobě. Tady v tom TAčku litává. Jo.
Milý deníčku, můj kolega dnes dostal rozpendrol. Jak si to představuje střelit na mě na 1,2 km? No může, vole, když je trefí. No co všechny trefí? Ty vole, do piči, kurva, to jsou slepí, nebo co to je do piči? To nevím, ale něco s tím dělej, protože já tě nedoženu takhle. To je blbost, ale to zapomeň. Nefunguje ti co mapy. Jaká munice? No, oni jsou nějaký levý, ty vole. Já jsem mu říkal, že ty levý dá napravo, pravý na levo, ale ten debil prostě nějak nepochopil vlastně. Mate, padá na tebe, padá na tebe, padá. Leď levou toč. Levou, rychle. Točím levou, levou, jo, točím. Dobrý. Dívám ten Akira, Matyáš. Teď děláš jednu vás. Kurva, ale to je nepříjemný. Milý deníčku. Vole mi říkal, že dostaneme laser show. Jo. Dostali jsme TU4. Teď se na trefil. To byla pětkovej C-čko, ať to máme za to. Tome, skvěle. Krásně to kraví. No, ale to jsou nějaké nové bombardéry, P-34 Ventura, B-8. Jojo. Co to je tu za to? Je. Je. Prostě tej příběh, vole. Mámar dvojky je spáno, aha. Nebo? To tady na mě to neopu. Blízky. No, jestli je označený na mapě, tak jo. Na mapě modrá čára. Nikolo, na tebe půjde asi. Já jdu pomoct ještě Tomíkovi. A to ještě musí vydržet. Já ho nevidím, kde je. Byl na tebou. A byl na tebou. Jo, už. Jo, tamhle, už ho vidím toho Sajrajta. Už mi zbývá jenom bombardéry. Pojď blíž. A tamhle ten nám vede do pokračství. Jo, Bohu, musíš být rychlej, respektive pomalej. Ty brvá, ho nedoletí. Ajajajaj. Ho nedoletíš. A nahoře ještě fok. Já musím jít to, já musím jít na letiště. No, teď běž. Jinak, jo, tady na tomhle tom, tady to funguje. Točí se to, pozor. Pozor, kluci, to uhlu se otočilo. Jde na tebe, Kmoňo, jde na tebe. Já ho nedoženu ani, když se posral. A nahoře ten fok. Prděle. Tady je dole fokáč. Ne. Bazy? Ano. Ujíjáš mi pak na Discordu Majku v deník, jo, skupinu. Jaký tam musíš na tom letišti, tam se střílí flak. Já se to vůbec nevším, ty vole. Hele, Kmoňo, letí na mě ten smrt s tou 109, 190. Tome letí k tobě, beru zpět. To něco startuje. Co to je víc? No, problém je... S tím letadlem problém je ten, že prostě já nevystoupám. Tome, zdrej k nám. Jo, zdrav. Normálně leď. A na letiště, ty vole, my jsme daleko od letiště toho hlavní. Bude na Vagvine a... Poši, to nestoupá tohle, to je neštěstí to letadlo, ty vole. Jaké? NL5? To vůbec neleze, ale vůbec, 10 stupínků a to je max. Kmoňo, jdou se na tebe střídat jak na špinavý fusekli, já mám strašně potřeliva. Aha! Tome, letí sem to úhlu doprcaný ještě. A ještě se na mě otáčí ten fok. Ty mě vezmu do kleští, ty kurve jedny. To třeba budu dělat. Netrefil. Jo, mě vyndal výškovku, aha.
koukáš na tebe. Fok. Uhu, dostalo ránu. Nevím, kde je ten fok nahoře. A tu děl se. Ježíš, on se na... Tomáši, ty kurvo, volvo se na mě vysral. No to tady teď už jdeš, vole. Je po něm, ne? No. On to vůbec neletí, tohleto letadlo. Kurvo, dávaj. To, je ten Thunderbolt. Tome, na zadek se ti asi pověsí za kučku, ale dobrý. Olej mi dále ty vláčky. Další 190. Ještě něco víta. 217, tam ji vidím. Dostal na holí do Tome, ale já už nemůžu. Taky pšonek. Tome, dostřel prosím tě toho zmrda, co má za prdelí. Ty máš takový štěstí. No on tě kopíroval a prolítal tím stromem úplně ve stejném místě jak ty, akorát ho už ten strom. Ale já ho Tomíku, Tomíku, kurva, do píče, já ho mám 45 metrů, to se vyně blbou. Vole, ty dobytku, se sranej, vole. Já už tě pustil. Ale já jo, ještě ne. Aha, mě chcípá motor, ty vole. Jo. Ještě sem letí ten jeden. To je ještě bez. Já už nemám webko, já jsem to asi vypotřeboval z důvodu. To on to utočil prý, ale... Sráč jeden, vole, když by ho matka porodila na křivo, vole. On je poslední ten dobytek. Ta hanalské východiští. Nic, já se musím jít opravit, já jsem rozstříkaný. Jsi rozstříkaný, dneska byl kolo štěstí. Ne, počkej, ono ti ta prdel přejde, vole, tebe to taky čeká, vole. Já vím. Na to já se těším, ty vole, až ty budeš pňukat, vole, že nemůže, vole. Že si holka něco vymyslela, ty vole, že tam máme to a tohle. Tome, to, až to nastane, to ty, už tady nebudeš. No, to je taky pravda, no. To mít taky pravda, budeš tak dělat příště, tak ona tři na modrou. Tata šmoula. Tomasi, to není dobrý, teď se zmlostil. Což nemá rychlost. Mahut. Ty. Hele, Tome, já jsem na letišti tak mimochodem. Ty krásot. Mám. Aha. Dání. Ty jsi ho vyndal nakonec. No tak jsme dostali novou Gvineu. Jako jediný jsem skoupal. Frýdě píděl. Jako jediný stále žijí. Ty bude tohle udělat já, tak mi to nikdy nevíde. Tak já viděl, že on měl rychlost jenom malinko vyšší než já. Takže dal otočku a pak šel na mě zpátky nahoru. Ale on měl rychlosti dost, on musel být lama jak hrom. Ty ses mu tak vystavil celý. On snad ani nestřil. Nebo střelil, udělal jenom rychlost. Vytáš jsem chlapičky, více přistávat, vystávat ten motor. Otočil jsem se na něj, rozstřil ho vlastně. Ty jsi mu chtěl ještě jako naznačit, že má šanci, jo, než... No jasně, aby ho nenapadlo nahoru to stočit dolů, víte, to by ho nemusel trefit, jo. No, tak jsem si vyskoumal trup. A já chladič, jo. No to se ti bude v létě hodit. To kurevsky, jo. A půjdu spát. Kolik je tas? Půl desáté.
Pánové, já se s vám malo. Palivo. Jo, to dělá vše, to tady je to. No tak dobře, tak nahoru. Máme třeba mardéry, jo? To je špidle. To ješ také napřímo, Tome, víceméně? No, to už tu nadmorálně moc. Ono jsem si nevšiml, že by Briti jako letěli takhle podél hranice pobřeží. No, máme tady 17, ty mají 5-3, takže jako... Tam už budou ty... Tam už budou ty Gryfoni, jo? Právě. To má jenom jedno turbo, Michalo, kurva stupeň, jo. No, stačí. No, tak to je výborný. V tom cestě nemusíš srát, jako který no, to je pravda, no. Směs, no dávám tam 67 dávám. Nahoře to asi stáhnu víc. Člověče, ten leze líp, jak ten skurvenej Hellcat, jo. 15 stupňů, jo, mám tam 273, teďkon i já s indikovanou, a krásně to leze. To už bude naplno, tak bude, myslím, velice dobrý. Já ho naplno mám, ale... Jo. No, jako byly, z začátku to nebylo nic moc, no. No, on taky, že jo, to je vejškáč prostě, no, ten, no jo, v 9 kilometrech nejlepší výkony, jo. Tampon, tampon, Vivern, Moskvič. To je 9, to je C-čko. No, ale ten jde člověče, ten zmetek, ten jde na ty, no, ty, ten ty jdou na ty forty V17. To ale nízko, ne, to nebudu. Pokud ty V17 netesaly, tak je nemůžu. No, člověče, vypadá to, že vidíš za chviličku, no. Jeden ze zoufalství vyskočil z té V17. Ty mozky to na něj nemohlo, jsem to viděl, nevěl jakou vlnku nahoru, zjistil, že to nestíhá, ta spolkla zase nos. Takže by na něj vůbec nevystřelil. No. No, tak obávám se, že ty mozky ta je tam rozehnaly úplně na hadry. Kvůli kreténi, když klesne se po hadrama. Tak už máme okolik lidí míň. Raz, dva, tři. Vlně. Fufu, Spitfire. Čověče, já už budu za chviličku v šesti. No. Jo, koukám. Jo, jako když je to vyzkoumaný, pak ten motor jako ten teda dává, jo. To se jako je fakt. To asi by tam asi nebude, no. Co? Tam je na ten Spitfire akorát. A asi přilní bombardéra, to jsou. To jsou daleko. Sere mě teda. Máme automatické mítí. Ale já jsem si chtěl vlastně udělat to kafe, ty vole, kurní shopping. Jo, taky, viď? Tak si, musíme si to připomenout, Tome, protože jinak. Já to zapomenu. Jinak vám to zapnu.
No. To je funt zase přejeblý čísle. Fakt jo, to nečumíš na mě vůbec, ale vůbec. Já spadíš na 50, no a jak byl mi nahoru, tak 100 turbo a funtacky nějaký. Já nevím, co to dělá tobě, ale já tam mám 87 olej, 237 motor. Byla v pohodě. Vajzi, vysím za tebou. Kdybys vysel, tak máš tam kolik nebý. Akorát... Mně se mi nechce moc dolů. A to nás měl. Tady jsou všechny ty zpěti a pak akorát tam honili toho bombardéra, ne? Pár. No, mělo by to tak být, no. To byly tyhle moskita a nevím, nějaká stěrka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 je pode mnou. 7 je nad letištěm, vidím. 8 je nad letištěm a míří už k nám. Oni nám píšou, že prý jsme asi idioti, nebo co? A já třeba nechápu, proč bych měl mluvit idiot, když on prostě letí od nás, jo. Jo, no jako to je dobře, že letí od nás, on se snaží utíct, ale hlavně proč my bychom měli být idioti, když v první řadě je idiot on, že se do takové situace dostal. A nic, fetišisti, jdu na to. Vedeme rychlost, nějakých 600 a něco. Tam nic je, vyžívá. Ne pak. Moskito vyven, moskito vyven. Hergot, jakou ono to vydrží rychlost, teď mě tak napadá, jo. 850 kvůli, je. Jo. Tak jedno jsem vyplašil. Dobrý. No jo, tam mi prostě určitě je 30. Typhoon. To je to mě tenský. Tam jsou to vyberno, nejdeš, tak vyplašil ten spor. Vole, co se děje, vole, že už se otočil, že už ho pustil. Jo, Tomíku. Víš, co je perfektní? Já tam měl 580. On se otočil a doháněl mě. Ne, nevím, co taky letí. Nebo to rupa. Já taky no, tady někde jsou ty dva role ještě. Typhoon tam byl, ale moc to, ale ty byly těsně ode mě. Tady jsou tři spíťáce, no. No, no, a tam možná. To jsou volební svíně, kde byly zvody. Kurva, kam to lítá do prdele ty dvanáctky? Nevím. Ale vím, že nám ulítli, jo. Čmoudí. Koří mu to. Vždycky mi je. Ty jsi zapálil toho fufáka, vej Tome. No jo, krásně, krásně. Ne, co z nich čtě? Fufu? Ne, pořád hoří, vidím ho dobře, Tomi. Ono ten bohně stojí takový nevýrazný vůbec. A? To by byla doba, kdy jsme udělali na 3 km, ty plány, prostě jak ušle, ale je teď to nic. Jo, jo. Hele, kluci se dole trápí s tím Spitfirem. Jdeš do něj, Tomi? Jo, ozvíš. OK. Když tak natočím, půjdu za tebou, kdyby náhodou zlobil. Tak
Teďka mu nezávidím. Vidím to, to modro kolem něj. Kryt, křídlo. A tam se to kolem ostatních ještě v kůtaří. Nevím, ale potřeboval bych, kdyby ho někdo srazil. On dostal pěkně ode mě nakoupenou lajzy. Vidím toho elementa s tím moskvičem. Já se... Ach, ty vole. Dobře, lajzy. Už to fakt, já nevím, kam to lítá, ty semičky. Tak to, když to lítalo krásně, já jsem ho hned jsem otrpěl na první dobu. Moskvič, moskvič, tak byla to. Vidím. Kolik má, Tomi? 1600. O, to jsem nad ním, je to dobré. Kolik jich je? Pět lidí ještě, jo, ty kráso. Ještě dost, no, ale... No, na můj vkus až moc. To snad nic, co byste nezvládli. No, tak snad, no. Tak posuním na moskvičí, to je nějaký problém. Neměl by být, no. Když jsme začínali létat, tak jsem s těma 12 sedmičkama trefoval líp, než teďka, když jsem mám vyskoumaný oba moduly. No, teďka nemáme takový rozkud, takže se trefuješ. Ale zase, když už se trefíš, to by to mělo dořít. No, člověče, neřeže to nějak zvlášť. Já si ho předsadím a jdu až k němu a nic, ani zásah. A pak prostě dám nějaký lucky shoot a dám zásah. A to je pravda. Tak si pohlídám tu pozici, kde jsem střílel. A vystřelím znova na tu vzdálenost a nefunguje to, zase to nejde, to zase to je úplně někde jiné. Takhle dělalo, když jsem možná špatně zpomínal. Prostě jenom ty a další čípa se dále sejstí. Tam pon. Tohle dneska čeho čeho vidím. Jo, jako... Nevidím to. Na pravém letišti je to mi. Jo, jo. 15, 13. A dole je zpět. Vlevo. Jdu. Jo. Pojď se mnou, Tomi. Uncle Unkla. Unčia. Počkej, jak se bude kroutit ten dobytek. No, 16. Je grifonitko není. Jo, no. Má motorušku bez kyseliny, nevím, jestli všechno nejde, ale je. Ten tam poletí sem. No, tak to Moskvič, ten Moskvič, rozstřelil člověče toho Mustanga. Já už ničemu nerozumím. Já už tomu nerozumím. A asi jsme idioti, protože jsme stoupali, vole. Asi jo, no. To je vždycky špatný mít, víš. Já myslím, že ale kdybych nestoupal, vole, tak ten tampon vyřeže. Jdu na něj, jo, na toho Daria, jo, Tomi. Prdele, kde je ten most tady? To staří na mě. Jeho, kamaráde, vole, to... Stýlky jsou svině, vole. To byly dvě krátký a šel. On mě chtěl jít ze spora, ty ho sledoval, ne? No, já jsem ho viděl. Spit, dobrý, jediná potíž, která nás čeká, pak už to bude OK. Ale on mi nadával, že jsem ve 3300 metry, ty vole. A jo, říkám, to je debil. To je máčo, kůl. No, běž po něm, on se vytahuje nahoru. Ty vole, co on to dělá, ten dobytek? Já nevím, nějaký vrtel. Já ho nesačím kopírovat, toho hajzla. Moskvič, jeden dole. Výborně, Mickey. Všim se tady toho druhého. Hoří. Hoří? Tak já ho nechám. Jo, jo. A ten Moskvič už taky hoří. On kolem mrtvý. Cože nám to říkalo o té přece? Já nevím, to by musel přeložit Kmoňa, ten umí anglicky dobře, ale... Ale já znovu nejsem vevře, takže... Psal něco v tom, že proč seš skurvený idioté ve 3300 metrech.
Zeptej se mu, na co jsem mě to ptal, že mám 3 sestřely, on má 1 myslím. Či někde je něco? Jeden běž někdy měl být, ne? To je někde, má jen slabý pozemáky. Ne? On byl s tím Dariem ve skupině, a Dario byl Typhoon. Tady není. Tak to bude na velkém letiště, ne? No, myslím, že taky šlo před krojí. Já nevidím. Ten Typhoon tam byl zpočátku nějak u země, tak asi přijeli po zemáku. No vlastně, Dario má 4 a ten dvě má 15. Je, a ten další zase pro směru píše, že 3x level 100, jo, v týmu, a že P51, no tak jako ty vole, to měl hrát s náma, když jsme hráli proti těm zmrdům 5-7. Já mám Thunderbolta, to nevidí. Ne, to je zbytečný, ale tady je to právě vidět. Než by přiznali vlastní chybu, jo? Přesně tak, jo. Než by přiznal svůj nějaký omyl, tak bude srát prostě na ostatní. To ještě lépe, kdyby se z toho poučil. Ono to třeba nevíc naučil to z toho, jak mě sestřelovali animáci. No jasně, že jo. Prostě. Jsem si pustil záznam po tom, že jo, jak to udělal, že ty Marek jsem neznal, že jo. Zase musel to čumě, že co to udělal, vole. Jak jinak se chceš učit, než vlastní chyb. A no, tam nadmořen. Manuál tady není žádný, že jako letecká škola, ale nadmořen. Kde je? Já ho vůbec nevidím. Nadmořen. Nadmořen. Jo, tamhle. Ježišmarja. Co tam dělá tenhle držkáč jeden? No. Tak Miki, běž do něj. Běž do něj, Miki, já jdu tady. No jo, to chci mluvit. Lámat pozemáky, jo. Já. Já jsem hledal teda ten instruktor, tyko to nevidělo, ty jsi to má kopy přes levinou přes pánu přijdu ten stroj. Tak se tak jako zamrzlo ve vzduchu. Mě to občas dělá taky takovýhle brikule. Tam na něj letí ten pode mnou, on to čudí. Jen běž, Miky, víš co, to nikdy nevíš, co se stane, třeba ho trefí podobně, ty ho vyžereš, vůbec nic se nežinýruj. Čumče, ale jako veškovka tomu netuhne ani při 600. Ne, to je dobrý, no. Teď jsem to kolmo na ten kilometr a úplně v pohodě jsem tam pokroutil na tu veškovku, že to netuhne. Jako pravda je, že i ve velkých rychlostech je to poměrně obratný. Tome, tady jsou ty houfnice, pojď si začít na houfnice. Hele. Kolika přepínáte na ten druhý stupeň toho kompresoru? Na čem? Na tom Mustangu. Hele, já nevím, já se nikdo nelítám, tak Vajzi si ho se opět, jestli on to používá. Třeba rovky. Na tom D30. Třeba rovky. Ne, kompresor. Kolika? Automatiku na všem, co je tam automatiku. Jo, tak to. Něco kolem 4 km, ale to se mnohem mocně. Jo, no tak asi bude, no. 3.8 by to mělo zabírat, ten druhý stupeň. Na D30. No. Co je Brain? Mozy? Brain? Pra in? No, tak nevím. Jo, vyžírat, to jsem se ani koukal já teď na tu funkci. Je, aha, letíš, kurník šopa. Pohodě. Ale tu horovcá, pojď. Jo, aspoň asi. Vajzlík nakonec. Co už to skončilo, ta bitva? Teď už. To je Brain, Moňo. Brain. Mozy. Ale já se jdu vařit kafe. Tak mozy. S Tomíkem. Tomík si jde taky dělat kafe, jo? Ano. Za jak dlouho budete nazad? Ale za 3 minutky. Za 3 minutky? Já to mám uvařený velmi rychle.
Já jsem hned zpátky. Používám rychlost na uvaření. No, tak mi to někdo pošlete, já dám ready a půjdu si zapálit. Hele. Mustafu. Jo, tak Kmoňa už je zde, jo? Jsem tu také. Ty naši čokly, hoši, to jsou žebráci, ty vole. Všichni se okolo mě seběhli. To znám. Lísali se, jako když by mě milovali, ale jediný co, jo, tak mě pomalu, ale jistě dostrkávali ke sladký skříně, vole. Kde mají ty svoje pišingry, jo. Ještě mi chybějou tři. No, to jsou ty tvoje návštěvy se psem a podobně, vole. Ochutnáváš furt. Ne, to je tady ten vysoký rank. Já jsem to odletal na nízkým a měl jsem to za jeden den. Tak já to mám taky skoro za dnešek. A jo, a ono se to dá. Tak. Já mám, co to je? Aha, soudruzi z Japonska, aha. Jinak to není prasárna, prosím. To bude prasárna. Vy už jste to zmáčkli? Jo, on ti to neřek, a je. To je jedno, hodí. No. Fuj, to je dobrý kokino. Tak Mustang, period. Počkej, to já si musím koukám stáhnout chladiče, protože ta svině se nehřeje, vole. Tak už mi chybí jenom křídla a G oblek, jak to mám všechno. Ale nepočítám teda munici, no. Nebo jako munici mám, ale ty blbosti, že jo, ty rakety a to. No, člověče, Mustang nestoupá, to špatně, jo. Mustang stoupá velmi dobře. No, koleze velmi hezky. No, uvidíme. Jo, ale pak je to 17%, to si nemyslíte. Aha, tak to já ne, já jsem v pohodě. FPSka 160, 170, ping 42, pak je to 0. No, taky na to koukám, jak zjera, o. Ještě těch pět zbývajících, když tam vidím dalšího, svýho... Raz, dva, tři, čtyři, pět vidím. Pětik vidím jenom. A šest. Dva, tři, čtyři, pět, šest, už šest. Kolik jich je dohromady? No, dva. Já tam mám steeltku, tak to jsem na to zvědavý. Máš ji tam taky, Vajzy? Jo. Já vím, koukající. Akorát ale když jsem měl ty univerzály, tak to zase nic nedělalo. Univerzály nedělaly skoro nic teďkon. A přitom byly jeden úplně výborný. Dneska jsem s nima střílel a vždycky dobrý. Buď jsem mu úplně rozkřísnul, anebo že jo. Ale já vím, že jeden čas byly naprosto ultimátní ty univerzály. No ale přitom byly... jako v tom složení by měly být lepší, že jo, ale nevím. Ale pak vím, že jeden čas byly naprosto fantastický, hele, fok, že byly fantastický člověče ty protipozemní, ty varo, to bylo hrozný. To štípalo strašlivým způsobem. A bylo ano, vidím, ale ne, už se otočil. Ta XP50 by měla být vyplašit. Já za ním ještě najdem. Jo, tak ten je nahoře, pánové, tak to je problém. Tyva, ten je ve 4-6, jo? Točím k němu.
Ty vole, Kmoňo, co se ti to stalo? No, ale já mám rozdrbaný ovládání. Jak se ti to povedlo? No, nevím. Importovat ze souboru. Aha, tyhle vedle. Mrkev ve zimě. Já si dám do těm majitke to. Ty hele, oni nás tam dole pěkně vytunili, jo. Jsem ho takhle kolíznul. Tak já jdu dolů, protože tam. No, dolů. Tak je. On tady pod nich v mraku jde vzero, jo? Ajaj, to jsem se nevšiml. No, nevadí, já už jsem ale na cestě dolů. A ne jsou ty dva foky, takže fok. Ty vole, 750, jo, to píči, ty vole, to bych měl asi trošku přibrzdit, ne? Už to spadne. 150 kW. V tom případě pěrel. Už ho vidím. Ty vole, ono to na ty křídelka funguje i v 7 městských. Vlastně to nepíhnete moc tam. David Fletch. Poprvé mi trefí naše pletel trlovka. A nepřítel převzal iniciativu. To se může stát. Může no. Už by to mělo být v pořádku. Já nevím. Bacha, Tome. Za zadkem se ti usadil ten druhý, jo? Jo, vím, ale jsem řekl. Jdu po něm. Ten rap, co on má, to je. Ale nevím jaký, takže těžko říct, sklopu dost plánu a nic. Teda to za tebou, ten Santo. Jo. Jdu nemuset je nejde. Nejde. To je dobře, jen ať točí, to je v pořádku. Ono ho snad trefí. Ty vole, ono ho netrefil, jo, ten demen. Dobře. Ten můj spadnul, je tam zelené poslední. Bajzika. Aha, aha. Ne, ještě, tady je u mě jedno zero a tam je další ještě zero. Já nestýnám tě, ten hlubatý nestýnám. Co od tebou? Dobrý, tak my jsme tady vyvodili s Tomikem, to je pohoda. Já si na toho Mustafu budu muset říct zvyknout. U lodí, u letanové. Aha, fuj, tam jsem jen moc nechcel. Průzkumný vozík tohle, to bych moc říct. Jo. A? No, jsem už ho rozstřelil. To jsou tanky, tak to asi nepůjde. Jo, čoče, hele, dá se to zničit. Jo, to bude nějaký zásadní. Ty tanky budou všechny tam co dělat. A víš, já jsem dělal. Jestli to rychle neuděláme, nepřítel vítězí. Už ho vidím, Fletchera. Jo, vidím taky. Já jdu tady postřelit pár těch pozemáků s Tomikem. Střední tank, no tak to těžko, to nedá. On ještě nepřistál, já jsem ho rozkouřil a on ještě nepřistál za tu dobu. Tak pojď. A skvělá jest, ty vole. To nemám od pancíře, ne? Čiha, je. Či, já ti nevím. Mně se to taky bota, ty japonský tanky, nevím, a to nehraju. Tak
Konec. Tak mám jednu asistenci, no jenom. Kurá. Byl v keříku, neviděl jsem na nějaký vod. Ale jinak dobrý. Jo, žádný problém. Jo, už pomal jsem vstřikování, je to dobrý. A já mám emblem United States Coast Guard. Tak já už ho mám, Moňo, vyzkoumaný.